Takže, milé dámy, milí pánové, dovolte, abych si sedla tady na židli jako pecka, což je moje nejoblíbenější poloha. A skončila jsem s těmi pohybovými krácemi. A ještě se vás musím zeptat, měli jste tady plakáty, na kterých bylo napsáno, že budu mít One Woman Show? Jo, no dobrý, tak v tom případě musím předvést show. Vydavatelství slavilo 20 let své existence a jako říkalo, že každý rok dal do tisku, jsem psala jednu knížku, ale já jeden rok jsem napsala dvě, takže tím pádem Strašná nádhera, což je moje poslední kniha, je 21. v pořadí. Tak jsem zavířela ke křesílku a tak plaše, skromně, řekla bych přímo postsocialisticky, jsem si sedla na krajíček toho křesílka, což jsem neměla dělat, protože to křesílko to nevydrželo a podlomily se mu přední nožičky. A pak se stalo několik věcí najednou, protože ono to křesílko mě tak nějak jako skoplo před sebe a usídlilo se mi na zádech jako takový nepovedený hrbeček. A já jsem si kolenama přiklekla tu pelerínu a ruce jsem měla uvnitř. Takže já jsem se škrtila, rdousila, ale já neměla, jako, já jsem se nemohla opřít. Chápete o nic? Já nevím, jestli někdo z vás spad někdy v pelerině. Ale já byla jako stan, když mu zevnitř potrhnete tyč. Budu mluvit o věcech, které jsou krásné, ale v důsledku mohou znamenat něco strašného. A nebo naopak budu mluvit o věcech, které zní na počátku příšerně, strašně, ale ve výsledku je to nádhera. Takže v takovém tom, v té rozporuplnosti toho názvu, který má kniha, tak v tom duchu je i to představení. Je to prostě vyprávění, je to vyprávění o lásce, o trapných chvílích a o hledání. Já když jsem třeba v restauraci a chci jít na toaletu, tak to já nevymrštím se od stůla, nebo točím se normálně jako ze zadu. To já ke všem hostům v té hospodě jsem vlastně zepředu a takovou krabí metodou se odstraňuju, jako jo. Takhle nějak zhruba, jo, jako jdu furt. No a ještě odvádím tu pozornost a vykřikuju něco a tak možná i tady něco bych... To je můj média. Míšánek, toho mi dala moje kamarádka, když jsem byla na invalidním vozíku se zlomenou nohou a řekla mi, ten je na tom ještě hůř než ty. Tak jestli někdo z vás je tady v Tišnově na tom nějak špatně, fyzicky nebo psychicky, tak může si na něj o přestávce šáhnout. Tohle to moje představení není letos poprvé premiérové, já vlastně jezdím s takzvaným autorským čtením nebo s One Woman Show, jak se to nazve, po republice a po Slovensku asi už 10 let. A jenom vždycky obměňuju repertoár, co budu říkat. Dobrý večer, nic se nezměnilo. Vidím, že ani medvídek se nezměnil. Zdá se, že se vám daří dobře v Tišnově. To je fajn. Děkuju moc za dotazy, je hrozně moc těch dotazů. Právě jsem je tam probírala. Otázky a odpovědi diváků, to je vždycky velice vděčná záležitost, protože diváci jsou zainteresovaní, něco je zajímá, něco, co je třeba aktuálního, nebo je zajímá něco z mého života, já jim ráda odpovím. A zároveň mě to umožňuje aktualizaci a inspiraci, já jsem vždycky zvědavá, na co se mě budou ptát. Vlastně se s velmi podobným typem představení jezdí ještě Miroslav Donutil. My se často střídáme a já myslím, že taky on ví, že to v sobě nese takový náboj právě ty diváci. Protože vždycky máma mě přivedla na to dětské hřiště, že jo? Já jsem šla na tu houpačku s nějakou holčičkou, jsme si sedli každá na jeden konec té houpačky. No a pak já jsem seděla na zemi, že jo? 10 minut a holčička vlála ve vzduchu, že jo? A pak přišel její rodič, sundal holčičku ze zhora a my jsme šli domů, že jo? Jo, to je já klidně dám radu, která je takovým mementem celé knihy, Strašná nádhera. Je to
rada pro ženy i pro muže každého věku a ta rada zní: užívejme života na plný pecky, dřív než nám zubatá podrazí kecky. Já bydlím s mámou a s tchýní. Někdy si říkám, že ani nevím, jak jsem k tomu přišla, jako proč vlastně? No a mojí mámě, to je taky trapný mi říkat, mojí mámě je 93 let, což je fajn, já jsem na to pyšná, že jí je tolik, ale abyste si nemysleli, že je mi 70. To mě není, jo, to máma mě měla pozdě, víte? Já jsem se jí narodila pozdě, moc pozdě jsem se jí narodila. No tak láska mýho života je asi moje rodina. A je to právě, já všecky, co říkám, je vlastně vždycky trošku humorný. Takže v tom je taky takový rozpor, že i někdy ty věci, které jsou jako smutný a dojemný, tak se snažím v nich vidět nějakou komiku. Protože chceš být vysoká, chytrá, stepilá, najdi si malého, tlustého debila.